13. vzájemný zápas mezi týmy ZVVZUSK Praha a Perfumeiras Avenida, čili Salamanka. Čtyřikrát zvítězil pražský celek. Evo, doufejme, že to nebude dušičkový zápas, ale naopak, že to bude utkání plné energie a plné života. Oba týmy mají co nabídnout a já jsem velmi zvědavý na to, jak se utkání bude vyvíjet. Nabízíme základní sestavy, kdo v nich nastoupí. Nejprve tedy hostující celek s pětkou, tam bude Gazorlaová se 13, Viaro Aragonesová s 21, Hofová s 31, Alariová a s 33 Samuelsnová. Jak vypadá základní sestava domácího týmu? Nechybí v ní Teja Oblaková s číslem 3. Maria Kondeová s 10, se 24, Veronika Voráčková s 25, Elisa Tomesová a s 42 Briona Jonesová. Na obou stranách jsou silné Američanky, které rozhodně stojí za to sledovat. Konkrétně na straně španělské Salamanky je to Kaylee Cooperová, úřadující vítězka WNBA, úřadující MVP finále, čili nejužitečnější hráčka finálové série. Na straně USK a pochopitelně to jsou dvě Američanky, které nechybí v té zahajovací sestavě. Tady ještě jednou na grafice základní pětka hostujícího týmu, tedy Salamanky, který 9krát zvítězil v těch vzájemných zápasech, 4krát vyhráli basketbalistky pražského celku. Trenérka Natalia Hejková i Maria Kondeová mluvili o tom, že Salamanka hraje agresivně. Když se podíváme, tak máme svém středu vysoké hráčky a pro domácí celek to nebude nic jednoduchého. A znovu USK předvádí jiný basketbal s Elisou Tomesovou a s Brianou Jonesovou. Tedy dvě hráčky, které také plnily své povinnosti v zámořské NBA, ale už jsou zpátky. Teď tedy v domácím zápase euroligové sezony, v zápase číslo 5 proti Salamance.
Passionate, ambitious, elite, verbunden, united, inspirierend, competitiva, ambiciosa, stylish, powerful, diverse, diferente, beraber, inspiring.
Thank you.
Thank you.
nikdy problém. Thank you.
Štětěna Prátračína. Thank you.
Vicious, elite, verbunden, united, inspirierend, competitiva, ambiciosa, stylish, powerful, diverse, diferente, beraber, inspiring. Thank you.
Thank you.
play with discipline, play with a good defense, okay? Look at the score, play the best. Vale? I think we don't decide to open the game like a terrible fight. Okay, vamos con un uno. Con un uno, vale? Y podemos jugar uno. Uno abajo y checks. One down, checks. Correr con confianza, hombre. Thank you.
kluka budu na rugby. Nevím, co tam budu dělat, ale nic na rugby. Mm-hmm. Co tam budu běhat podél té trati, nebo...
Vory, já bych tě poprosil hodnocení toho zápasu, jak jste... Vory, já bych tě poprosil hodnocení toho zápasu, jak jste spokojené s tím, jak to nakonec dopadlo, celkem přesvědčivé vítězství. Tak určitě jsme rádi, že jsme vyhráli takovýmhle velkým rozdílem, ale tři čtvrtiny jsme hráli v podstatě vyrovnaný zápas. A pak jsme tam měli pár zisků, dobře jsme obránili a ten zápas byl rozhodnutý asi ve třech minutách. Čím to bylo, že ta poslední čtvrtina byla tak rozlišná, že jste v ní tolik dominovali, protože jste soupeřkám povolili, pokud se nepletu, pouze čtyři body z pole? No tak jak jsem říkala, tak nám to šlapalo v obraně, jim tam taky napadlo pár šoupáků a měli jsme hodně zisků, no. Jak se je to vítězství po tom, co se odehrálo v Jekaterinburgu, kde jste přišli vlastně o výhru až v poslední vteřině, teď jste se dokázali vrátit v celkem slušné formě? Tak já si myslím, že jsme hráli v Jekaterinburgu dobrý zápas a že jsme si tu výhru tam zasloužili, takže jsme si aspoň trochu spravili chuť a trochu nás to i nahecovalo do dalších zápasů. Super, děkuji moc. Taky děkuji. A ještě jdu pro paní trenérku rychle. Tak paní trenérko, před zápasem jste říkala, že ty doby, kdy porazíte, nebo jste poráželi Salamanku o 30, jsou už dávno pryč, ale on to taky nakonec nevypadá. Tak, ale to nevypadalo celý zápas, že to bude tak jednoznačné, ale posledná čtvrtina nám vyšla hlavně v obraně. Salamanka prestala dávať, za druhý polčas dala 20 bodov a to je, myslím si, že obrovské víťazstvo. A čím to bylo, že ta poslední čtvrtina byla tak odlišná, protože i Maria před zápasem říkala, že Salamanka prostě točí ty hráčky neustále, že zasahuje do hry 12 hráček, každá hraje 20 minut. Takže to nebylo asi o tom, že by jim došly síly. Nedošly jim síly, ale my jsme hráli velmi dobře v obraně. Trošku jsme si tak na to zvykli, na ten jejich styl hry, protože jsou to hráčky, které jsou pomalší. Zase mají velmi dobrou střelbu z dlhých vzdáleností. No a začali jsme být pohyblivější my a hlavně sestry Samuelsonové z toho byly trošku nešťastné, nedávali a až na konci vlastně skorigovali výsledok, ono to vypadalo, že to bude o 30. Všetko vychádzalo z tej našej obrany, mohli sme hrať rýchle protiútoky a mnohé boli veľmi pekné. Měla jste třeba obavy, že by dneska to mohlo být takový podobný zápas třeba jako v tom Jekaterinburgu, že byste mohli znovu prohrát? Ne, to už sa prostě nemůže stát do tretice všetkého zlého, ne dobrého, ale zlého. A fakt som rada, že ten rozdiel bol veľký, pretože tam by bol problém pri ich tvrdej obrane, kedy používajú ruky, tela, tak určite by tam sme asi nerváčili a dožadovali sa nejakých fálov. Ale my sme vytočili 7 hráčiek a myslím si, že po tom prvom polčase, kedy to bolo trošku zašmodrchané, tak ten druhý polčas sa všetky uplatnili, čo je bezvadné. Jak ten je to vítězství třeba vzhledem k postavení v tabulce, protože už máte pozitivní vlastně tu bilanci 3 vítězství a 2 porážky? No, ak by sme doma prehrali, tak by to bolo ďaleko, ďaleko horšie, tak to môžeme pomýšľať na predné priečky v našej skupine. Pobijeme sa o prvé, druhé, maximálne tretie miesto a to prvé, druhé, no je to ešte strašne ďaleko, ale toto by bol prvý krok. Děkuji. Tak jo, děkuji paní Jeková. Gratuluju.